V dnešním videu si povíme, co dělat v Shenzhenu, když máte volnou neděli, lehký jetlag a venku je příšerné počasí. Tím počasím myslím teploty kolem 30 stupňů a hlavně úplně brutální vlhkost, která pocitovou teplotu venku dost zvyšuje, způsobuje, že vzduch venku je hrozně těžký a po pár chvilkách jste úplně komplet splavení. Dnešní program jsme se rozhodli zahájit výletem na pláž, na kterou se dá dojet metrem. Nejbližší stanice metra máme od hotelu asi 1 kilometr. Metro má spoustu linek a je obří, některé linky jezdí pod zemí, některé nad zemí, ale všude jsou nápisy i v angličtině a dá se tam celkem zorientovat. No a tady už jsme na pláži Damejša a je to fakt nejdivnější pláž, na který jsme kdy byli. Záběry z téhle pláže na Instagram by mohly vypadat asi nějak takhle, ale realita je toto. Lidi se můžou koupat v moři jen ve 2 úsecích, které jsou vymezené bojkami. Kolem dokola neustále pomalu krouží na vodních skútrech dozorci a ze břehu to jistí ještě 2 stanoviště pobřežní hlídky. V místech, kde se koupat nesmí, stojí davy jako fakt zástupy lidí spořádaně na břehu kolem moře a smáčejí si maximálně tak kotníky. Tady na těch záběrech je jasně vidět ta hranice, kde začíná úsek, kde se koupat může a kde je ta část, kde koupání povolené není. Snažili jsme se přijít na to, proč to tady takhle mají. A jediné vysvětlení, které nás napadlo, bylo, že Číňani neumějí plavat a tak je potřeba na ně prostě v moři dohlídnout. Protože v těch místech, kde se plavat může, i dospělí lidi měli na sobě normálně nafukovací kruhy. Nohy jsme si tady namočili taky, to moře je fakt krásně teplý, je to vlastně takový záliv, všude kolem dokola jsou hory a kdyby na té pláži nebyly tak šílený pravidla, tak by to tam mohlo být fakt hezký. Pak se přihnal slejvák, což je tady v tomhle období taky docela běžná věc, ale ten jsme přečkali v místní kavárně. U pláže jsme ještě oblažili místní obyvatele tradiční českou písní a už byl čas vydat se dál. Metrem jsme vyrazili do centra, do části, která se říká Futian a je to čtvrť, která je plná mrakodrapů. Tam jsme se trochu porozhlédli, dali jsme si takový pozdní obídek a vyrazili jsme do přilehlého parku, který se jmenuje Lianhuashan. Ani nám nepřišlo, že by nějak foukalo, ale v tom parku spousta lidí pouštěla draky a některý možná byli i elektronický, protože lítali úplně strašně vysoko, některý i blikali. A aby jsme nebyli spocený málo, tak jsme ještě po schodech vylezli na nejvyšší bod parku, odkud je takováhle parádní vyhlídka na panorama Shenzhenu. Ten nejvyšší mrakodrap, co je teďka uprostřed, tak je nejvyšší mrakodrap v Shenzhenu, druhý nejvyšší mrakodrap v Číně a 5. nejvyšší na světě. Jmenuje se Ping An Finance Center a měří ještě o asi 90 metrů víc než 101 v Taipei. Zde ještě bronzový otec zakladatel, který v roce 1980 rozhodl, že se malá vesnička Shenzhen promění ve 12milionovou metropoli. A pár myšlenek na závěr. Jako Evropanky tady s Erikou docela budíme pozornost. Už nás několikrát oslovili úplně cizí lidi na ulici, ptali se, odkud jsme, co tady děláme, snaží se mluvit anglicky, ale moc jim to nejde. Jezdí tu strašně moc skútrů, jsou elektrický, nejsou slyšet, jezdí po chodníku, po silnici, vlevo, vpravo, na červenou, na zelenou a je to opravdu hrůza. Člověk fakt musí dávat pozor kamkoliv jde, několikrát jsme už před nima uskakovali. Tyto pařáty, ačkoliv vypadají jako nabídka z Verimexu pro psy, tak jsou normálně jídlo v místním supermarketu. A ještě rychle koukejte, jak tu bydlíme. Náš hotel má 24 pater, já bydlím ve 20., Erika ve 23. Pokoje máme prakticky stejný. Takhle vlastně vypadá hlavní obytná místnost. A takhle koupelna. No a na pokoji máme také tuto krásnou plynovou masku pro případ požáru. Tak zase zítra.